Čau. Já, ahoj. První den, kdy jsem tady na mistrovství Evropy v severonizozemském Frieslandu, před chviličkou jsem dorazil akorát na zápas proti Německu. A úplně náhodou se mi tady podařilo odchytit Edwina Baumana. Někteří z vás ho znají, někteří lépe, někteří méně. Edo, můžeš se nám trošku představit? Jo, já se jmenuji Edwin Bauman, Holanďan, ale už 10 let v podstatě žiju v Holandsku. Byl jsem před 20 letech poprvé v Čech a se mi to tam tak líbilo, že jsem tam zůstal 10 let hrát korbu a pracovat a jsem vás jen tý 10 let hezky poznal. Hezky poznal, něco naučil. My jsme poznali tebe, co teď děláš aktuálně? Aktuálně jsem tady na AVDTV, to je holandský klub, který hraje venku nejvyšší soutěž a v hale druhou nejvyšší soutěž. Loni jsme už trénovali a skoro jsme dostali do ligu, ale to doufejme, že dostaneme se konečně zase zpátky do ligu. A z těch třech českých zápasů, který jsi viděl? Viděl jsem teď poslední dva, to znamená viděl jsem včera Portugalce a dneska Německo. No. Jak by si to zhodnotil? Ty jako dlouhodobý kouč Českých Budějovic a teď taky kouč tady v Holandsku, tak můžeme začít možná tím prvním zápasem. Jo, ty první zápasy jsem viděl, že to bylo Portugalsko a musím říct, že šokoval jsem trošku, jak Portugalsko do tu hru šli, opravdu plně nasazený a Češi možná, jako vím, protože znám Ivo, vím, Češi čekali úplně přesně, co se viděli, ale že na tu hřiště vypadalo, že první 10 minut se koukali a vůbec jsme nehráli, co umíme, protože já vím, že Češi se připravili dobře a hráli poslední pár zápasů, dokonce i přáteláky proti nám, velice slušně, velice dobrý. A to, co uměli, vůbec nehráli, to bylo fakt škoda, protože já jsem se těšil, jsem si říkal, že máme dobrý tým, máme v podstatě skvělý přípravu, tak teď už se strašně těším jako na ty zápasy tady ve Frisku. Trošku by se zklamalo výsledek, ale viděl jsem, že tam všichni nechali srdce, bojovali a bohužel to po ty první 10 minut nebylo stačí, no. To je škoda. A pak jako samozřejmě je smůlo, že slyší, že Německo porazí Belgii, tak tím pádem už tabulka je jasně, no. A co ten dnešní zápas, jak jsi viděl? Bylo to něco lepší, ale pořád asi... No, jako dnešní zápas, samozřejmě řečátek byl dobrý, že když jsme hráli vyrovnaný a hráli jsme podle mého názoru trošku v útoku, co chceme hrát. Trošku musím, když bych mohl být trošku kritický, na, že postřel bychom často jako koukali a vůbec se mi nereagovali, kde mi naši soupeř přímo byl, tak tam jsme podle mého názoru opravdu museli bojovat za každý koš, ale jsme dostali takový ty lehký koš, no, že to je pak škoda a na konci vypadalo ještě chvilku, že se dotáhneme na ty Němci, ale měl jsem pocit, že ty poslední 5-10 minut jsme zase už nehráli to, co umíme, no. Jsme to hodili zase do koše a právě ty krásný střelby, protože jsem se fakt líbilo, že jak všichni ty kluci a holky jsou uvolní na ty první střelby, tam ty nahrávky už byly lepší než v předchozího turnaje, co jsem slyšel a viděl, tak jako těšili se mě, ale zase se mi trošku možná hráli na ty krátké dvojtakty a tak dále. Doufám, že to, co jsme nechali ukážet na tu začátek, zase budeme ukázat dalšího dny v turnaji, protože to se mi velice líbilo a myslím, že Ivo a tým jsou na to připraveni, aby dali ještě další dobrý výsledek. Z mýho pohledu, když jsem to viděl, tak Němci za jeden útok nastřílili mnohem víc střel než my v průměru. A myslím si, že to je klíčem k tomu, proč jsme dneska prohráli, protože v druhém poločase, jestli se nepletu, jsme dali jenom 4 koše, což je opravdu málo. Já jsem se nepočítal, já jsem si taky hodně hlídal syn, tak musím přiznat, že jsem neviděl úplně všechno v zápasu. Ale jasný, že já jsem taky viděl, že Němci střílili horší, ale mohli tolikrát opakovat, že potom je samozřejmě vždycky nikdo od nás dělá chybu. No a to se bohužel potrestali Němci a oni pojedou dál. No. Poslední věc, zítra nás čeká od 8 hodin zápas se Slovenskem. Československý derby, myslím si, že to bude zápas úplně s jiným nábojem. Jo. Co by si poradil českému týmu, aby vyhrál a vlastně Já bych poradil, že každý, který si tam v podstatě nastoupí na tu hřiště, užij si ten zápas a hraj tam to, co umíš a to úplně stačí, protože naštěstí proti Slovensku stačí jenom to, co umíme. A umíme to hodně dobře, viděl jsem to na ty přípravní zápasy, tak zkus se zase na to vzpomínat a hrát to, co umíte. A pak vyhrajte. Super, hodně děkujeme štěstí. Moc. Díky, tobě Edo, přejem taky hodně štěstí. A vy sledujte náš kanál, sledujte náš Facebook a těšíme se na další rozhovory. Čau. Ahoj.